Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát zase u hokej karty NHL. Dneska bych vám chtěl ukázat, jaký karty mám nejoblíbenější, který se mi prostě líbí, jaký hráč, jaký druh. Tak asi začneme. Tak asi druh se mi líbí tenhle. Vůbec nevím, jak se jmenuje. Nebo jestli se teda nějak ty druhy jmenujou. A potom se mi líbí tahle karta, co jsem dostal z boxu. Hráči. No, tak asi začneme. Tady máme Markstona, ten se mi líbí. Potom se mi líbí, tady bych měl mít někde, jo, tady, Carlson. Zrovna na těch zlatých těch, nevím, já fakt nevím, jak se jmenují ty druhy. Potom tady mám, se mi líbí ještě, sakra, kde to bylo, tady. Jason Spezza a tady mám ještě jednoho a to je zase jiný druh a ještě tenhle. Ještě tenhle teda. A to je všechno, co se mi jako líbí. Já doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a ahoj!